Takže jo, já vás po delší době zase zdravím, tady Carlos a vítejte u, myslím, šestýho dílu z GTA Vice City a já si myslím, že můžu pokračovat. Minule jsem, myslím, nedokončil tu jednu misi, protože prostě mi to nějak nešlo, já nevím. Pak jsem ji teda dodělal v offscreenu, to jako možná, jestli vás to některý nějak jako štve, jestli jako nedělám mise ve videu všechny, tak to nevím. A teďka nebylo delší dobu video, já jsem neměl tak nějak náladu hrát a abych tady hrál, jako že bych s donucením, to se mi taky nechce, takže tak no. Teďka tam máme D na mapě, takže se tam nějak zkusíme dostat, no tyjo. Ne, tak jsem do tebe ťuknul, ne, jenom to bylo omylem, tak mě to... Ty policajti jsou hrozně to... protivný. No jasný. Fluidi, tyjo, to prostě není možné. No, tak uvidíme. Pokusím se dát do pozadí tu... no tak. Že bych se pokusil dát možná do pozadí jakože nějakou písničku. Jestli... ale tady jsou zase zvuky toho auta a tak. Tak nevím. Každopádně to zkusím. A jestli tam teďka nehraje, tak jsem si hold řekl, že je to špatný, no, ale uvidím. Jestli tam už hraje a vy to takhle slyšíte, tak je to... No, tady zase není zvuk, sakra. Tak je to taky divný. Sakra, to je nějaká mise s vrtulníkem. Jsem se nedostal ani, když jsem to kdysi hrál. A já nic nevidím, tyjo. Ho mám střílet, jako. To jo. Ty on to podlít. Tak ty lodě, nebo? Jo. Možná teď budu chvilku sticha. Mám nějaký náboje. Hele, já mám nějaký úplně kruto přísnej kulomet. Fuck. Ale zdraví vrtulníku nám ubírají. Nehejbej s tím. Neletí on nám. Fuck. Archanti. Tyjo, to neudělám ještě, ne? Tyjo, ale docela dost. Helikoptéry. To je citlivý. Ty smetku. Počkej. Nehejbej s tím tak. Já se nemůžu trefit. Já jsem... Ty já si to? Směně. Hele, abych to udělal vůbec. Ty jo, já si umřu.
Já si pak snížím citlivost myši, ale oni už začínají mít lepší zbraně. Si na mém území, seš mrtvej. No to možná jsem, no. Oni už mají lepší zbraně. Hodně štěstí, jo, já jsem to... O, kecáš, že mám ten kulomet. Tak, teď to bude... Asi... Hele, já si ho budu šetřit možná. Nebo střel do hnáty, tyja. To je fail, jestli umřu. Tak. Hele, ty. Metku, jo. A fízly ne. Sakra. Ale tuhle misi si myslím pamatuju. A odkud do mě? Blboun střílí tady. Hele. Ještě mi řekni, že ty seš tam. Ty kde je? Blbec jeden, on je tady nade mnou, ne někde. Ty šašku. Hej, to není to možný. Kde je blbec? Hej, blboune. Aha, počkej, už střílí víc. Ty kde je? Ty parchante? Ty ten je tady už někde. Do háje. Tam je ta díra. Ty A? Ty parchante. Ne! Au. Já si jdu pro ten. Já se omlouvám, že teďka nemluvím, ale to se nedá. Já si tady vemu život. A dej pokoj. Ty to mi neříkej, že on je tady někde. Parchant jeden. Na balkoně, kde by byl? On je tam nahoře někde. A teď nevím jestli... on bude tady, no to víš, že jo. Parchante. To já než ho trefím. Hele, já si vemu... Tak, já si vemu tu tvojí. A co jako tady, že jsem tady na... hele, nějaký kufírek. Jo, on pro mě letí. No, tak teď to bude něco. Tak tahle mise je každopádně zajímavá, konečně nějaká akce, já jsem furt jsme jezdili, myslím. Ty to mě naložil tak rychle, jo. Jo, dokončeno 2000, pěkný, tak to dáme ještě jednu. Ta nebyla tak dlouhá. 95, dobrý. A přijel jsem tady tou kraxnou. Počkej, to jsem zase tady, jo. A on je tady, on je tady vyložil. Není tady auto? Jo, nemáš tady. Počkej, tam je za ruškem. Já se jenom kouknu, jestli tady Borček nemá auto. Nemá. Ale je zase tady mise. Každopádně já si to jedu uložit. Ono možná jsou tam autosavey, ale... Já si to pojedu uložit a uvidím. Ještě dáme určitě jednu misi, zatím budeme dělat jenom pro to D, tamhle dole. Jo. Co to tamhle je? Kamače, tam máme fůru zbraní. Šášo.
Jo, počkej, jdeme ukládat. Takže musíme sem. To jo, no o, tak teď jsem to špičkově vybral. Bacha Benga. No, ještě kousek. Nezvoň tam, kašlu nějaký telefon. Teď dělám důležitější mise. Tady to je, myslím, ten telefon je vedlejší mise. Sakra. Promiň, tak jsem nechtěl, ne, tak jako... Něj. Bezďáku. Takový voškubanej byl. Tak. Telefon zas. To byla židle. Já mám rozvrzanou. Dobrý, dokecal, jo. Tak můžu jít. Odsám, jo. Nač. Uložíme. Tak, a můžu jít. A ještě jednu misi. Tamhle pro. Hele, máme. Jo, takže UCčka zas. Co je fízle, co jsem, teď jsem si vzal a možná nebylo moje. Prosím tě. Hele, tu motorku. Ty šašku jeden. Stop right now. Vůbec nebudu. Ty jo. Tak to bylo okus. Hele, ale jdou po mně Benga. To není zrovna nejlepší. Ty fízle. Co je blbec? Zase mi tam skočil. Ty a oni jsou tady docela agresivní. Fízlové. To je snad lepší jak San Andreas. Policajti. Největší IQčko. No ale jsou rozmístěný pěkně. To třeba nechápu, jak můžou vědět, kudy já zrovna pojedu. Ty jo. Ty jo, hele, střílej. Zase bez zvuku. Tak. Jdi. Ukradni nejrychlejší člun. Hele, mám tady tu? Jo, mám tady. A dokonce krásně zaparkovanou. Ale furt po mně jdou fízly. Oni nejsou tak blbí, jak se zdají. Jo, oni tady hnedka na mě čekujou, jo. To jsou smradí. Ty jo. Vy hajzli. To jako... Pardon, ale parchanti. Jdi do háje, fízle. Trapáku jeden. Tyjo. Čekej, vy jste si o to řekli. Že já na vás mám víc. Tyjo, ale asi to budu dělat znova. Jo, tak já to teď střihnu a uvidíme, nějak se to pokusím udělat. Aby jsme dělali mise. I když tak bude sranda. Tak si s nima pohrajem. Kde máte ten? Umři. No, jasně. Já měl ten kulomet, já o něj přijdu. Kdyby se mi nepletli pod nohy, blbouní, tak je to v pohodě. Hele, teď mě taxík doveze na místo určení. Na Dčko. Hodnej taxík. Tak se to má dělat, tak. No a ještě jednou ty policajti jsou... No a já měl všechny ty zbraně a... Zas nemám nic. To je pěkně na nic. No, co se dá dělat? Svět je už takovej. A ty Benga ne, že jsou dobrý, oni jsou pěkně blbí.
Jdou po mně, když to v San Andreas, když vlezete do mise a potom vylezete, tak už po vás nejdou. Oni tady pro nás sledujou v jednou kuse. Tak se podíváme, jestli se tam nebodemklo. Jestli se to tamhle náhodou nedá přejet. Hele, dá, nebo ne? Musí, ne? Jo, hele, paráda. Další kus města je odemčenej, bych řekl. Jo, tady jsem ještě... Tady jsem ještě nebyl, ale nikdy jsem tady nebyl, takže já nevím, co mě tady čeká za mise. Takže to bude ještě zábava. Rozhodně teda uděláme všechny mise pro Dčko, potom začne mini písmenko a až jako postupně, aby jsme nedělali od každého něco. Aby v tom nebyl bordel. To by pak nebylo dobrý. A tyjo. Bez předhledem, tyjo. No, s přehledem se říká, ne s předhledem. A tady se to pak dá koupit. Tak, jdeme šlohnout. Ty fuck. Tyjo, počkej, já tady můžu umřít, to taky není dobrý. Ne. Ne. Tak to není dobrý. To vůbec není dobrý. Já až tam pojedu, tak potřebuji nějaký zbraně. Každopádně já vás teď nebudu napínat. Dobře, udělali jsme jednu misi, ale to se podá potom. To se podá v příštím díle. Čekejte, že se tam půjdeme podívat. Já si v offscreenu seženu nějaký zbraně koupím. A půjdeme se tam podívat. Tak jo, pro dnešek je to všechno a já se s váma loučím a v příštím díle zase nazdar.